Čau, Mára z Bikestocku, zdravím vás u nového videa. Bosch přednedávnem představil novou generaci pohonu CX Performance Line. Dle tabulkových hodnot má stejné hodnoty jako aktuální verze CX Performance. Dneska se ale podíváme na to, jestli v reálu je opravdu tenhle ten motor stejný nebo ne. Pojďme na to. Ten motor je dávkovatelný i při takhle nízkých otáčkách. Vidíte, že krásně reaguje na jemný dotyk vlastně pedálu. nové CX doplnil novým inertním senzorem. Uh, nový inertní senzor pozná, v jakých reálných podmínkách se právě nacházíte. To znamená, zda jdete do kopce nebo z kopce, zda je kolo nakloněný napravo nebo nalevo. Díky tomuhle senzoru ten motor se chová výrazně citlivěji, právě na reálný stav, v kterým se zrovna pohybujete. Takže tady jsme teďka na takovém zdvíhajícím se kopci. Je po dešti, takže je to takový hodně sliský. Zkusíme tady na tom povrchu právě vyzkoušet, jak můžete využít právě nových vlastností nového pohonu CX, kdy vlastně můžete jednoduše lehce přibrzdit v tom kopci a ten motor je výrazně víc zdávkovatelný než starší generace. Generace a pojďme na to, vyzkoušíme to. Tak jsem si dal nejvyšší stupeň do pomoci, to znamená turbo. I tady na takovémhle kluském, prudkém povrchu vidíte, že jsem schopný i při takhle nízkých otáčkách klikama udržet ten motor v chodu a v podstatě jste schopný uřídit to kolo. Já když takhle zastavím, tak vlastně, když se vám nepodaří nějakým způsobem ten kopec vyjet, tak můžete uh, si nastoupit v tom kopci pomocí nové funkce, kterou Bož přidal právě do nové no, no, generace CX, -a, a to je Hill Start Assist. Aktivuje se tahle funkce pomocí uh, tlačítka, který je pro volk asistenta. Takže podržím tlačítko, začnu šlapat a držím tlačítko, a vidíte, že mě ten systém krásně pomůže uh, vyjet ten kopec a i při takhle nízkých otáčkách je to kolo říditelný. Když bychom si ten kopec vyzkoušeli znova, tak vyzkoušíme i takovou extrémní situaci, že zkrátka v tom kopci takovýmhle způsobem zastavíte a potřebujete se znova rozjet. Tak vidíte, tak opravdu ten povrch je kluskej a já zkusím lehce dávkovat ten motor a jak vidíte, tak i při takhle nízkých otáčkách se mi neroztočí a pozná, že jedu do kopce a není opravdu nějakým způsobem ucukaný. A přijde mi, že tady Bosch udělal velký posun práce v oblasti právě toho firmwareu a toho, jak ten motor dokáže rozpoznat, v kterých reálných podmínkách se zrovna nacházíte. Když bychom pak šli do totálního extrému, tak můžeme vyzkoušet tady v kopci, vlastně, jak působí ten nový inertní senzor. Takže prostě zastavíme a zkusíme. To vyskákat po zadním. Jak vidíte, tak je to reálný. To při starém CXu nebylo vůbec možné, tohle. To je dobrý. Tady máme další příklad, kde můžeme vyzkoušet právě funkci toho nového pohonu CX Performance. Je tady možnost vlastně se trošku rozjet a najíždí se do takové prudké skalky kde zkrátka potřebujete mít dynamiku na to, abyste nahoře prostě dokázali to vět. Uvidíme, jestli se mi to podaří. Já to ještě tady zkusím zkombinovat vlastně s automatickým řazením, který tady vlastně na tom kole je namontovaný. Je to systém, kdy je elektronická přehazovačka spojená právě s řídící jednotkou toho celého pohonu a reaguje právě na to, co se děje právě z toho kola. Ve spojení se systémem ABS vlastně ten systém načítá, co se děje na těch kolech. Zase točej, zase netočej. Kombinuje to právě vnitřní senzor toho pohonu, kdy pozná, jestli jste v kopci, nebo naopak jedete z kopce. A zkrátka na to reaguje i ta automatická přehazovačka. Takže vyzkoušíme, co to zkrátka udělá a umí v tom automatickém režimu. Mám tam teda režim EMTB aby to nebylo takový hodně dynamický, prudký, abych to mohl víc dávkovat, tak uvidíme. Pojďme na to. To rozjedem. Jo, A tady byla nulová kadence, systém tam trošku začal řadit, aniž a bych úplně chtěl. Nicméně, o, co se týče dávkování motoru, tak tady musím uznat, že ta dynamika tady je. Teď vidíte, že ten systém krásně sám odřazuje, když přijíždíte někam. A zkrátka nemusíte řešit, zda potřebujete podřazovat, když jdete z kopce, nebo naopak, když jdete do kopce. Přesunuli jsme se do Žilny, kde testujeme novou generaci Performance Line CX od Boše. Mám tady sebou Gaspiho. Gaspiho. Jo. Gaspi, zda. Čau, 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 čau. A, Asi tě nemusím představovat, ty jsi známý svým freeridingem, takže Gaspi, co říkáš na tenhle ten nov, nový motor od Boše? Hele, je úplně suprovej vlastně, měl jsem možnost to teď vyzkoušet a je to vlastně úplně nebe starýho a dudy od starého CXa. Protože ten průběh třeba to, co bylo teď zvyklý u toho, u toho lehčího motoru SXA, takový to, že vlastně nemusíš tu převodovku přešlapat, je, je vlastně taková přijatelnější i pro ty biobikery, který chtějí šlapat. Tak vlastně se uh, implementovalo to samý ten systém vlastně tady do toho nového CXA. Takže není to takový to, jako že vlastně při 25 tě to vypne a někdo tě jaké chytne za a stojíš a vlastně má to takový to krásný plynulý vypnutí, zapnutí. Je to boží, je lehčí. Je to inovovaný tím, že vlastně starý cx byl uchycený na třech šroubech. Tohle to je vlastně uchycený na, na, dvou šroubech, stejně jako e, nový e, lehký vlastně ten sx motor. Uhum. A vlastně má úplně předělanou e, vlastně tu převodovku díky tomu, že není tak hlučný, je tam, e, je tam tady ta plastová, to plastové kolečko, který e, vlastně eliminuje takový ten zvuk, že tě předjíží nějaký no. e-biker, tak, to, by... tak to rozpoznáš, teď nás nepoznáš. <laughs> Takže, kdybych to shrnul, jednoduchá věc. tiší ten motor, co se týče ve sjezdu, líp dávkovatelný ve výjezdu trošku jiný konstrukční řešení v rámci nějaké unifikace těch kol. Jasně, lehké vlastně odlehčení k souhlasíme spolu. No, a, k, a k tomu samozřejmě patří ty ty nové baterky, což je jako zase super perfektní, že vlastně i to odlehčení na těch baterkách, protože 750 měla nějakých 4,3 kila, ta nová vlastně 800ka má je, myslím si 3,9, takže jako jenom si to vem, jak se to změnilo. No a ta, s tím souvisí možná i ta unifikace těch vzdáleností, že jo? Přesně tak. Prostě do jednoho mountu vlazíš dvě kapacity baterie. Přesně tak, 600 nebo 800. A to se ti určitě může hodit při nějakých těch tvých freeridových výletech někam, kde není možnost nabíjet ty kola. Přesně, přesně tak, protože vlastně i ten motor spolupracuje s tou baterkou. Tenhle ten nový motor by měl spotřebovat méně té energie vlastně díky tomu, že má ten průběh takový plynulý, ta sinusoida je, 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 taková plynulejší, jsou tam ty trhavý start-stop, jakoby, ty, ty, ty průběhy, no. Super, moc děkuji za Tak jo, no, není zač. Čau, ty vole. Tady v Žilině testujeme na Oko Trails. Mám tady před sebou Mišo Koláře, který je trail builder a zakladatel tady toho areálu. Uh, Mišo je taky jezdec elektrické verze EDR a závodí právě na motoru Bosch Performance Line CX Race. Dneska bych se tě chtěl, Mišo, zeptat, jak vnímáš zásadní rozdíly té rajsové verze oproti nové generaci toho CX. Zásadní rozdíl mezi tímto motorem a tým novým je, že je to oveľa plynulejšie a mám taky dojem z toho, že je to jak na normálním kole, hej, že někope tak agresivně. Aktuálně jezdíš verzi Performance Line CX Race, kde je vlastně docela zásadní funkce ten Extended Boost výrazně povýšené právě oproti klasickému CXu. Jak ty vnímáš vlastně novou generaci z pohledu použití pro normální běžní uživatele? tak nekope to toľko, je to plynulejšie oveľa a nemusím tolko používať zadnú brzdu, že si tak přibrzdíte ten motor, čiže sa mi nepretáča to koleso a jednoducho ma nevystreluje z každej zákruty tak agresívne ako tento raceový. Ale taktiež je oveľa tichší, čo mm -hmm. já ja veľmi rád uvítam. A čo je zaujímavé, tak je ten ABS systém. Predu trošku som bol skeptický voči tomu, ale vyzerá, že to naozaj, naozaj funguje. Mm -hmm. Super, moc děkuji za tvý názory. Děkuji. Díky. Pojďme si to nějakým způsobem schrnout. Když bychom porovnali stávající verzi Performance Line CX s touhletou novou generací, tak určitě že musím říct, že nová generace je výrazně přívětivější v technických pasážích. Ten motor je postavený softwarově pro technické ježdění a dokážete na něm, řeknu, stabilněji jezdit v nějakým rozbitým technickým povrchu. Když bychom se bavili, co se týče nějakých jízdních vlastností, tak určitě bych vypíchnul přítomnost toho inertního senzoru, který opravdu rozpozná aktuální situaci, kde se nacházíte, a podle toho reaguje ten motor. Je výrazně líp dávkovatelný oproti starší generaci nebo stávající generaci Performance Line CX. Když bychom se podívali na nějaký výkonový parametry, tak si myslím, že tady ten motor nevykazuje nějakou zásadně větší sílu. Je to na stejné úrovni jako aktuální verze. Co víme, možná se dočkáme v budoucnu nějakého updateu, který to někam posune, ale možná moc brzo předjímat. V tuhle chvíli musím říct, že se mi ten pohon jeví výrazně víc čitelný, líp dávkovatelný a musím říct, že tady Bosch udělal velký kus práce z pohledu softwarového vyladění. Když bych pak hodnotil celkový dojem z toho bajku, tak musím říct, že tím, jak je nabitý těma technologie má, tak opravdu se učíte od začátku různé věci. Zkouším na tom automatický řazení. Musím říct, že to bude na samostatný test potom. Každopádně Bosch vytáhnul, řeknu, svý všechny karty na stůl a ukazuje tady na tom kole, co všechno umí vyrobit. ABS pro systém, automatické řazení v podobě TRP přázovačky, nový Performance Line CX, nový baterie. Když bychom se dívali i na kolo jako celek, zda se posunou stávající modely kol díky novému pohonu CX, tak za sebe musím říct ano. Ano, z pohledu toho, že máte dvoušrobové uchycení v rámu a díky tomu dokážete, nebo dokážou výrobci líp zohlednit umístění toho motoru v rámu a dokážou přizpůsobit víc geometrii tomu technickému ježdění. Díky novým bateriím, které jsou řádově kratší, tak je možno právě reagovat zase na tenhle ten rozměr v oblasti té spodní rámové trubky a ta geometrie kola může být výrazně víc přívětivější z pohledu technického použití. Takže za mě velký palec nahoru za posun, čeho, se chce vlastně, čeho chce Bosch dosáhnout do budoucna, je vylepšit jízdní vlastnosti a geometrie elektrokol, které jsou určený do terénu. Díky, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, budu za něj rád a někde u dalšího videa. Díky, čau.